Přeji vám krásné dopoledne, vítám vás na první ze série debat, které se budou dotýkat života a především ale díla Martina Friče. Dnes se s mými hosty ponoříme na samý počátek do hlubin 20. a počátku 30. let. Budeme se věnovat poměrně neznámé kapitole Fričovy tvorby v němé éře československého filmu a takovému tomu počátku zvukového filmu, kdy se z něj stává fenomen československé filmové režie. Ještě předtím, než představím své hosty, vás chci pozvat na další události, které se dotýkají retrospektivy Martina Friče, které budou přímo navazovat. Ve 12 hodin budeme otevírat výstavu, která je instalovaná ve foaje Kina Hvězda a která je složena z fotografií z natáčení filmů, které se dochovaly v archivu Národním filmovém, tedy v ČTK. Ve 12.30 v míru navážek na tuto debatu velmi dobře nasazený film Udavač, který Frič s Lamačem natočili v roce 1931 v německé produkci. A potom ještě dneska uvidíte, pokud mě paměť neklame, film Dnes naposled v Redutě, na který vás chci srdečně pozvat, protože patří k těm neprávem polozapomenutým filmům Fričovým. Je to jeden z jeho nejlepších filmů podle mého názoru, i když to se samozřejmě velmi těžko odstiňuje. Na letním kině poběží Kristián a ještě poběží Hugo Haas, Ať je nebo Štík, myslím dneska. Takže ten program je velmi bohatý, nicméně teď už pojďme k této debatě. Já bych si dovolil přivítat na pódiu mé vzácné hosty po mé levici Petra Bednaříka z katedry mediálních studií Fakulty sociálních věd Univerzity Karlovy. A po mé pravici dvojici z Ústavu filmu a audiovizuální kultury Masarykovy univerzity v Brně, Radomír D. Kokeš a Martin Kos. Děkujeme. A pojďme na to, pojďme skočit přímo k té důležité otázce. Martin Frič na počátku své umělecké kariéry. Odkud se vzal ten impuls, půjdu točit filmy, u člověka, který pocházel z dobré rodiny, rozrodiny, která vlastně už od poloviny 19. století hrála poměrně velkou společenskou roli v české vlastenecké společnosti, ale i co se týče tedy podnikatelského spektra. A jak vlastně Frič začal u filmu pracovat? Pojďte si tu otázku někdo vzít, třeba vy, Martine? Já jste mi dal takovou těžkou otázku na začátek. Ono u Friče je samozřejmě jako potřeba zohledňovat to, že on jinak teda vycházel z dobrý rodiny, která byla dobře situovaná, od který se ale vlastně od toho směru nějakého studovaného potomka, který následuje nějakou rodinnou linii, poměrně dramaticky odklonil. A je důležitý vědět to, že vlastně už od svých mladých let se zapojoval do fungování české filmařské komunity, například už dělal plakát pro film Dusa Machatýho, Jana Stanislava Kolára, Přemysla Pražského, Dáma s malou nožkou v roce 1919. A vlastně celá 20. léta už se zapojoval do toho fungování filmařské komunity v celý řadě kreativních pozic. Než se dostal ke své samostatné režii, tak vlastně si osvojoval tu filmařskou praxi a tu filmařskou vlastně, vlastně tu profesionalitu toho, jakým způsobem se dá pracovat s různýma typama stylu vyprávění, tak to vlastně vstřebával z pozic, které sice nebyly tou hlavní kreativní pozicí, ale díky který se mohl učit vlastně od své řady přátel a kolegů, který nějakým způsobem nastavovali ty estetické standardy ve 20. letech české kinematografie, ať už to byl Karel Lamač, ať to byl Václav Wasserman, vlastně jeho kamarád, scenárista, ať to byl Josef Rovenský, se kterým vlastně spolupracoval po dlouhou dobu, ať už u bratrů Deglu, kde oba dva dělali dramaturgy, tak zároveň to ale byli kamarádi, kteří byli spojení i s kabaretním prostředím. Takže vlastně celá tahle ta plejáda, nebo vlastně tyhle ty různý faktory ovlivňovaly to, jakým způsobem on potom přišel k filmu a jakým způsobem to formovalo i jeho nějaký režijní přístup a to, jakým způsobem pracoval s filmem jako s uměleckým médiem. Když se vrátím k tomu, té zmínce o kabaretu, klíčová byla i ta jeho zkušenost herecká. Řekl bych i ve vztahu k tomu, jakým způsobem pracuje s herci. No, to je vlastně důležité říct, že on jako nebyl primárně jenom filmař. Že? Ten Martin Frič
byl napojený na kabaret, zároveň obecně napojený na kulturní prostředí, jako vlastně byl kamarád avantgardistů v těch 20. letech. Zároveň dělal kabaret a zároveň hrál v divadle vlastně Buriana. Jo, takže on vlastně byl herec z divadla vlastně Buriana, měl zkušenosti s Burianem z divadla, kde hrál poměrně výrazné role. A pak vlastně, když spolupracoval s Burianem, tak ho znal za prvé jako svýho šéfa, že někoho vlastně s kým jsem spolupracoval na tom jevišti, ale zároveň ho znal jako hereckého partnera. A tudíž vlastně ty jejich role se pak docela dobře kombinovaly. Že on vlastně byl zkušený herec a vlastně hrál v řadě němých filmů. Různý jako drobný role, ale i jako větší role. A o něm se mluvilo, že jako figurkář, což není úplně fair označení, že on byl vlastně strašně flexibilní herec. On jako neměl jako jednu nějakou hereckou pozici, což Karel Lamač trochu měl. Jo? Karel Lamač hrál vždycky Karel Lamače, byl to, čemu se v angličtině říká jako personality actor. Jo? Člověk, který vlastně má jako jasnou osobnost, že vlastně každý další film je znovu reprezentací té jedné osobnosti v různých transformacích, v různých postavách. Ale třeba René Marlon Brando nebo Humphrey Bogart, což byl trochu vlastně ten Lamačovský typ, Lamačovský Lamače. Což ten Fridge nebyl. Vlastně Fridge byl mnohem adaptabilní, herec, byl schopen se přizpůsobovat, dokázal hrát extrémně gesticky, fyzicky, až jako karikaturou, což můžeme vidět třeba, když hraje ve filmu Funibrak, ale i v těch němých filmech, kde hraje různé typy postav. A pak zároveň v tom Levíčkovi dokázal zahrát vlastně postavu, která je tak jako stoická, jako, vtipná tím, jak se nikdy neusměje, jak jako s nadhledem glosuje všechny ty věci, které vidí kolem sebe. A je strašně srandovní ten Lamač, teda ten Fridge. A zároveň vlastně hraje tu jednu roli. A to, jak vlastně jako dokázal hrát, můžeme vidět později, že právě nějaké historky, takže on byl vlastně zkušený herec, který zároveň dokázal díky tomu velmi suverénně režírovat právě herce a ty filmy stavět do značné míry v koordinaci techniky na jedné straně a těch herců na straně druhé. Ocitáme se tady na začátku 20. let, na konci těch 10. let 1919 jste zmiňovali jako vlastně do spolupráce na filmovém plakátu. V jakých podmínkách tedy v Československu vznikaly filmy, Petře? Tak v těch 20. letech je to hlavně velmi složitá situace ekonomicky. Ono jako být v té době filmářem znamená skutečně dost těžce dávat dohromady peníze, takže když pak máme takové ty životopisy těch filmových průkopníků ze 20. let, tak často to jsou takové jako opakované příběhy chlapec z dobře situované rodiny, který má otce bankéře, lékaře, nějakého podnikatele, kde rodina dost očekává, že syn něco vystuduje a pak třeba převezme tu rodinnou živnost a on místo toho řekne, že nevystuduje a bude se věnovat filmu. Což pro ty rodiny teda často asi bylo dost komplikované si uvědomit, že nepřevezme tu drogérii, nepřevezme tu lékárnu, nebude tím docentem Univerzity Karlovy a pouští se do něčeho, co vůbec nikdo neví, jakou to má perspektivu, protože v těch 20. letech jsou skutečně jako, když někdo o sobě prohlásil, já budu točit filmy, tak skutečně to vám nikdo nepověděl, tak to je zajímavá perspektiva do příštích let. Takže Martin Fitch do toho zapadá, protože skutečně podíváte-li se na jeho rodinu do několika generací dopředu, tak tam každý nějak vstupuje do dějin českých zemí. Takže také si myslím, že když přišel ve 20. letech s tím sdělením, víte, já budu dělat kabaret, budu kreslit karikatury, pak budu u filmářů, tak si nemyslím, že v rodině Fischových zavládlo obrovské nadšení, ale teď, kdyby věděli, kam to dojde do budoucna, tak by si to vážili. Na druhou stranu měl velkou podporu ve Strýčkově, Alberto Vojtěch Fridge byl cestovatel a sběratel kaktusů. A dochovalo se v pozůstalosti Martina Fridge, dochoval se dopis, který mu adresoval někdy na konci právě těch desátých, na počátku 20. let době, kdy Fridge hrál v divadle v kabaretu v Bratislavě. A on mu tam velmi pochválně píše, že teda to bylo velmi dobré, ale zároveň, že to je jenom jako dílčí etapa na jeho cestě, že on nepochybně půjde dál a
ten Albert, který byl v té rodině vnímán nutně jako exot, ale Indiáni ho milovali, tak vlastně toho Martina tady v tomhle s tom podpořil. Zaznělo tady, že vlastně nebylo lehké ty filmy natáčet, na druhou stranu to je zase takový ten mýtus toho vytváření filmů na koleně, že? Přesně. Já si zapnu stopky, abych viděl, jak ho mluvím. To je hrozně důležitý rozměr, tady hádám nejen s Českou televizí, ale i s Deštěm. To je hrozně důležitý rozměr vlastně dějin českého filmu 20. let, konce 10. let, začátku 20. let. Že vlastně jako český dějiny filmu jsou hrozně odvozené od neustále vlastně opakujícího se mýtu o počátcích české kinematografie. Ten mýtus má dva takové důležité body, a to je za prvé nástup zvuku a za druhé je to teda zestátnění. A to ještě pak je třetí, to jsou 60. roky. A vlastně cokoliv bylo před nástupem zvuku, tak je vnímáno extrémně s despektem, ačkoliv velká část těch lidí, co o tom píše, tak ty to možná ani neviděl, nebo viděl několik málo z nich a nezasazovali do správných kontextů. A do značné míry je to dané na základě jakéhosi jako mýtu o diletantech, který se neustále opakuje, jsou tam stále stejná slova, stejné historiky, stejné odsudky, stejné kritické vyjádření. A přitom ty 20. roky jsou vlastně strašně důležitý období pro pochopení celých dějin české kinematografie. A zejména teda ta první půlka těch 20. let je v tomhle strašně důležitá, ve které byl ten Fridge byl součástí. Ale je třeba uvědomit si, že teda jsou jako dva tam důležité rozměry. Jeden z nich je, že čeští filmaři si do roku 24 prakticky nekonkurovali. To nebylo jako, tam jsou dvě důležité jako dva důležité momenty. Za prvé, vlastně snaha napsat dějiny českého filmu jako kontinuitu, která jde od Kříženeckého a dál, je prostě blbost. Jo, protože v roce 1917, 1918 došlo ke generační změně. Filmaři, kteří točili do té doby, byli prakticky jako bezvýznamní pro generaci filmařů, která začínala v roce 1918. Byly tam nějaké překrývající si zkušenosti, ale ten vliv byl vlastně minimální, pokud vůbec některé ty filmy znali a pokud byly k dispozici. Takže to začala nová generace, která přišla kolem roku 1917, 1918, 1919. Která vlastně začala točit a s ní přišel i ten Fridge. A zároveň je vlastně důležitý, že do roku 23-24 ten tlak na českou filmovou distribuci v zahraničí byl monumentální. Bylo to obrovské množství filmů, který šlo pravidelně do distribuce. Prakticky nebylo možné spoustu filmů dostat do distribuce, protože nám nějaký počet kin, který utáhl zhruba 300 filmů, přišel do distribuce 600 filmů. Takže vlastně nebylo možné vlastně se skoro dostat do kin a čeští filmaři měli problém se vůbec dostávat do kin. Takže těch vlastně všichni... Těch českých filmů bylo kolik, když vás předušen, tak zhruba? No, českých filmů... Ročně, když byste udělal nějaký takový, nemusí to být přesně. To jsou nižší desítky, jo, jako nemluvíme o roce 1920, to se dostáváme ještě do jiných dimenzí, jo, to znamená, že jsou jako počty kotoučů, od kterých ty filmy šly jako hlavní program, můžeme mluvit o celovečerních filmech zhruba od 5 kotoučů výš, kdy už se stávali hlavním programem, ale oni měli problém některé ty filmy vůbec nasadit, protože kinaři je zhruba do roku 1920 prakticky nechtěli promítat. Že to bylo vlastně jako oni skoro chtěli, aby ti filmaři platili za to, že promítají ty filmy českých kinech. Což platilo pro větší města, naopak na vesnicích se to obracelo, ale to bychom se dostali k úplně jinam. Co jsem chtěl říct je, že do toho roku 23-24, kdy přišla velká krize filmové výroby, a tak od roku 25 se film stal prakticky konkurenčním prostředím. Kdy filmy začaly jako soutěžit o peníze, o kina, o náměty, že lidé už byli do značné míry natolik unavení tím přívalem zahraničních filmů, že najednou se stal atraktivním český produkt jako alternativa těm zahraničním filmům. A druhá věc teda je, že vlastně do toho roku 23-24 ty filmaři si prakticky nekonkurovali. To znamená, že vlastně začaly vytvářet určitý grupy lidí, kteří spolu vlastně spolupracovali. A každá z těch grup si vytvořila vlastní styl, jak vyjednávat s těmi tuzemskými náměty a jak pracovat s těmi zahraničními vzorci. A to máme různé skupiny filmařů, jedna byla čistě lokální do značné míry, druhá vyjednávala v nějaké podobě s tím, jak to frčelo v zahraničí a zároveň se snažila dělat domácí náměty. A třetí grupa, její součástí byly ten Fridge, vlastně se strašně snažila maximálním způsobem adaptovat to, co frčelo v různých zahraničních kinematografiích. Pochopit to, proniknout do toho, napodobit to. Ty filmy, to byl právě jako Lannáč, byl to Anton, byl to Heller, byl to Fridge, a všechny tyto filmy byly vlastně velmi dobrou napodobou zahraničních trendů. Ale na ně tady skoro nikdo nechodil, protože všichni měli ty zahraniční filmy tady. Ale tyhle filmaři
se pak v zahraničí jako hrozně dobře uplatnili, takže všichni pak začali točit v zahraničí. A jeden z málo, který zůstal opravdu tady z té party, byl právě Ferič. Já bych to teďka v tuto chvíli přehodil Martinovi, protože k té skupině by se nepochybně dalo něco dodat. Vy jste ji vlastně teďka v tuto chvíli vyjmenoval. Lamač, Frič, Anton, Heller, asi by se dalo hovořit ještě o Anny Ondrákové. Pojďme se na tu skupinu podívat. Tak ta skupina, jak už říkal Douglas, to byla vlastně parta kolem Kolára s Lamačem, hlavně na začátku těch 20. let, který byl vlastně ty tahouni toho progresivního trendu v té české kinematografii. A to byly právě lidi, pro který bylo důležité točit filmy, které budou potenciálně konkurenceschopní i na zahraničních trzích. Oni netočili jenom pro domácí publikum, ale snažili se točit filmy pro publikum, který může být vlastně srozumitelný po celé Evropě, po celém světě. Byť se v řadě případů to prostě nepovedlo distribuovat někam dál, jsou nějaký případy příchozího z temnot. A potom hlavně teda Bílý ráj, který se dostal do Německa a který byl jeden z těch jako hlavních impulzů i toho, proč vlastně ta česká kinematografie ve druhé půlce 20. století, 20. let, byla vlastně mnohem silnější, protože to prostě pomohlo nějakému uvědomění nebo nějakým ambicím se snažit dostat i do toho zahraničí a vlastně podpořit i nějakou stabilitu v tom českém filmovém průmyslu. Tak to vlastně se... Ten Bílý ráj byl prostě jeden z těch faktorů, který přispěl k tomuhle tomu, k té stabilitě. Ale vlastně... Jo, přesně tak. Ale co je vlastně důležitý, tak je to právě ten proces nějakého jako experimentování, ne na koleni, ale vlastně osvojování si těch konvencí. Vlastně naučit se to, jakým způsobem věci, které fungují v zahraničí, můžeme dostat do Česka a můžeme se s nima naučit pracovat i na základě vlastně nějakých jako domácích látek nebo nějakých jako národně zakotvených látek a vlastně transformovat to, co se v zahraničí uplatnilo nebo osvědčilo, tak vlastně to dostat sem a hrát si s těma konvencema a přizpůsobovat i těm lokálním tradicím. A tam právě Frič společně prostě s Wassermannem, i s Rovenským, ale s dalšíma lidma vlastně spadal. A to byly lidi, kteří prostě přemýšleli o filmu způsobem, jak vlastně dostat ty zahraniční trendy sem do Čech, ale nepůsobit jenom jako nějaká laciná kopie, ale vlastně vyjednávat s těma domácíma tradicema tak, aby to mohlo být potenciálně zajímavý i pro to domácí publikum. To možná jenom tohleto bychom ještě dojaznili, že my asi tady se shodneme na tom, že chceme trošku narušit takový ten mýtus, jakože to byli improvizátoři, jak ty filmy točili, jak je to zrovna napadlo, ne? Oni opravdu, tohle zrovna byla skupina lidí, kteří velmi pečlivě sledovali zahraniční vzory, filmy Chaplina, Molnava, Lubiče, který ten Martin Fish vzpomínal, že třeba na některé filmy šel do kina 10krát, 12krát, dělal si z toho pak poznámky, jakým způsobem je tam udělaný střih, jak se pracuje s kamerou. Takže to byla skupina, která opravdu ten film vnímala, že se chtějí seznámit s tím, jak vypadá zahraniční produkce, jak se ty filmy mají točit, ale pochopitelně museli potom taky myslet na to, v jakých podmínkách oni budou točit tady u nás, protože tam zvlášť v těch 20. letech je tam to omezení z hlediska ateliéru nebo to, jaké jsou ty možnosti filmové techniky, ale jsou to opravdu lidé, kteří ten zahraniční film sledují velmi pečlivě. Tam je důležitý doplnit to, ono to teďka vypadá, že to máme tři skupiny filmařů. Z nich jenom ta třetí byla ta, jako ta trendy, ty další debility, to je špatný pohled. To neříš toho říkal vy, ale trochu to tak vypadalo z té debaty. Tam je důležitý, že oni byli ti, kteří se opravdu snažili adaptovat ty zahraniční normy. Ale prakticky, oni se nestali tak významnými pro ty český. Když se podíváme na 30. roky, tak vlastně získáváme všechny tři ty skupiny. Vlastně první skupina byly lidi kolem Binovce, který de facto vytvořili studiový systém v českém prostředí. Binovec jako první, on později získal takovou nepopulární auru kolem protektorátu, že byl vlastně konfident, ale on byl zároveň jako jeden z nejvlivnějších raných filmařů. Byl to člověk, který vytvořil asi stabilní podnikatelský zázemí, standardní filmovou produkci, pracoval se Suzanne Marvel jako hvězdou a měl vlastní partu lidí, který platil ne film od filmu, ale který platil pravidelně a s nimi točil filmy a experimentoval s různými vzorci lokálních možností vyprávění, atraktivních pro český prostředí.
zároveň spojený s hvězdou. Což je prostě něco, co se tu jako od té doby normálně dál rozvíjelo další desítky let, ačkoliv ten Binovec vlastně jako zmizel po roce 23, 24, prakticky postupně zmizel, tak ty, to, co on vytvořil, jako je strašně důležitý pro pochopení dějin českého filmu. A druhý byl Slavinský s Inemanem, který byl i tase. Jo? Ten Slavinský na jednu stranu vyprávěl jako velmi epizodický, vlastně jakoby lokální příběh, vlastně on adaptoval ty věci do jako lokálně srozumitelných příběhů. Ovšem, jeho styl byl úplně jiný než v případě toho Friče a Kolára. Ale mnohem důležitější je, že on jako strašně progresivně sledoval trend, vlastně různý vzorce toho, jak se dá pracovat jako s dynamikou filmu jako média. Jo. A ten Slavinský, ty filmy jsou strašně zvláštní, že vlastně on myslel o tom, že se prodal do zahraničí, příchozí stand-up, prodal, ale nebyl moc úspěšný. Ale naopak jako Slavinskýho filmy se úspěšně prodali do Ameriky, ne jako pro imigranty, ale pro jako tamnější publikum. Film o velkou cenu, což je takový velký závodnický film, takový feministický jako Rocky, jako rád na automat, jako něco, no to je jedno. Tak prostě to je film, který se opravdu prodal do zahraničí. Takže všechny ty tři skupiny přišly s nějakým přístupem k tomu, jak se dá točit český film. A ty první dvě byly na jednu stranu jako lokálnější. A když se podíváme na Slavinskýho, tak v roce 20 se od roku 25 do roku 20 do roku 30 natočil tři filmy, ale pak se stal nejproduktivnějším režisérem 30. let po Frečovi. Takže vlastně všechny ty tři skupiny, ačkoliv ta třetí byla ta otevřeně mezinárodní, představovali nějaký přístup k tomu, jak se dá točit film, který nebyl vůbec náhodný, vůbec na koleni. Byla to naprosto systematická, dlouhodobě plánovaná výroba. Vrátíme se do té třetí party. Vždycky se hovoří o klíčovém vztahu Freč-Lamač. To znamená, zkusme to popsat, vlastně ten jejich vztah, tu jejich spolupráci, jakým způsobem fungoval, Martin. Tak jednak je důležitý to, že Lamač představoval nějakého mentora pro Friče, co se týká vlastně té kreativní stránky, ale vlastně u té jejich spolupráce je potřeba zohledňovat i například jako ateliér na Kavalírce, který byl zároveň propojený i s bratrama Deglama, který financovali právě to, že Lamač otevřel ateliér na Kavalírce, který vytvářel levnější alternativu ateliéru na Vinohradech. A díky tomu tam je vlastně spousta vlastně jejich známých a kamarádů, kteří patřili právě do té jakoby progresivnější linie, tak natáčeli svoje filmy tam. Takže vlastně je důležitý vnímat nejenom vlastně ty osobní vazby a vlastně nějaký jako proces učení a předávání nějakých zkušeností, schopností, dovedností, ale vlastně to, že tenhle ten vlastně hub nebo nějaká jako komunita, která se združovala, ať už to bylo vlastně třeba v kavárně Rokoko, v těch jako neformálních prostorech, tak ale byla spojená i prostě třeba právě s tou Kavalírkou na konci těch 20. let, než vyhořela, a která vytvářela podmínky pro to, aby vlastně ta spolupráce mohla vznikat a aby mohla vlastně probíhat za už poměrně stabilního prostředí, který vlastně financovali ty Deglové. Byl tam Lamač, který byl vlastně jako suverénní technik a řemeslný režisér a umožňoval právě Fričovi vlastně jednak jako nabývat ty zkušenosti ještě ne jako režisér, ale potom zároveň ho i vést u té režijní práce. Jan Stanislav Kolář se na to narazil asi dva dny zpátky, tak vzpomíná právě na Pátera Vojtěcha a uvádí tam to, že původně to měl režírovat Lamač, ale protože vlastně chápal tu svoji úlohu v té jako hlavní roli tak velkou, tak vlastně přesunul tu režijní pozici právě na toho Friče, který teda psal scénář a byl vlastně, psal to původně pro toho Lamače a ten mu to potom vlastně zpátky vrátil, ale díky tomu, že vlastně byl i na tom place, tak prostě mohli spolu vyjednávat o tom, jakým způsobem budou dělat ty scény, jakým způsobem prostě budou pracovat s nějakým jako inscenováním v prostoru. A tam mu Lamač jako mohl samozřejmě pomáhat. Nevíme, do jaký míry prostě se podílel na nějakých konkrétních rozhodnutích, ale ta výměna prostě nápadů a výměna prostě zkušeností, tak tam probíhala na té úrovni vlastně kontinuálně, ať už od těch, u toho konce 20. let, tak potom samozřejmě i po nástupu zvuku a na začátku těch 30. let, kdy on mu prostě vytvářel tu oporu i při tom osvojování si té zvukové techniky. Jenom podotýkám a vypichuju to, že se vlastně ocitáme v éře předbarandovské, že se vlastně ocitáme v té éře Vinohradského ateliéru a teďka zmíněného ateliéru na Kavalírce. Dostali jsme se vlastně k těm Fričovým němým režiím, to znamená k Páteru Vojtěchovi, Varhaníku svatého Víta, Chudé holce a Ztracené brněnské komedii. Pojďme se podívat na to, jak ty Fričovy němé filmy vlastně vypadají a jakým způsobem Frič ty filmy třeba vypráví, jste chtěl nepochybně, ale poznamenat ještě něco dalšího předtím. Tak
Ne, tohle je hrozně důležitý, že ten Fridge, on vlastně do toho všeho vstoupil po mnoha letech zkušeností s tím natáčením, vlastně on jako byl přítomen v velké části těch filmů jako herec, jako spoluscenárista, jako dramaturg, takže on je nasátý všechny ty různý vzorce. Ale vlastně tam je hrozně zajímavý, že je jako důležitý hovořit o Fridgeovi v něm období. Pak o Fridgeovi ve spolupráci s Slamačem v raném zvukovém období, pak o Fridgeovi vlastně jakoby těsně po Slamačovským v tom zvukovém, a pak o Fridgeovi od roku 33, kdy se z něho stává se suverénní samostatný filmář. A vlastně jsou ty fáze se od sebe jako stylově dost liší. A ta klíčová je ta něma, která je vlastně v něčem hrozně zvláštní. Protože ona je vlastně postavená na tom, že on bere jako, pak později o tom mluvil, jak točili Saláty a Kýče, a myslím, že to říkal prostě proto, že to chtěli lidi slyšet, ale ty filmy nejsou ani Saláty, ani Kýče, jsou to prostě poctivý melodramata, protože vlastně jako byl formát, který se točil prostě všude na světě, jako v Americe, ve Francii, v Německu, ve všech těch jako kinematografiích, které se fetišizují těmi oficiálními dějinami filmu, tak to prostě frčel. No, natočil jako melodramata. No, vy jste mi ráno říkal, že každé to melodrama to je vlastně úplně jiné. To je hnedka řeknu, přesně tak. Díky. Právě skákejte mi do toho skákejte. No, točil vlastně tři melodramata, což byly vlastně jako důležitý jasně formář, ale každý z nich vlastně natočili velmi rychle za sebou, 28, 29, 29. A zajímavý je, že každý z nich pojal jako odlišným způsobem. Najdeme tam stejné věci ve všech těch filmech, což je třeba jako tendence pracovat s impresivními pasážemi. Takže ve všech těch filmech máme jako nečekaný vstupy do subjektivních stavů některých postav. Ať je to jako hlavní hrdinka, hlavní hrdina, máme tam různé formy subjektivity ve všech těch filmech. Jako impresivní vstupy, takže vlastně zajímavá věc, že to se v těch jeho pozdějších filmech zdaleka tolik neobjevuje. No? A že tam jaký vliv jako té francouzské školy, té avantgardy. Ale to je jenom jako jeden z prvků. Zajímavý na tom je, že každý z těch tří filmů vlastně interpretuje melodrama skrze jinou stylovou školu, který v té době vlastně ten Fridge ovládal. A očividně se každým tím filmem chtěl vyzkoušet ten jeden styl. Na jednu stranu je tam jako důležitý, že každý ten film dělá s jiným kameramanem. Ale to nemělo zas takový vliv, podle mě, protože vlastně co můžeme sledovat napříč těmi filmy, je prostě nějaký jako, až jako obsedantní kompoziční princip, že byl malíř. A to což je něco, na co ten Lamač docela jako prděl, prostě jako nějakou jako pečlivou kompozici v rámu. A pak u toho Fridge je strašně důležitý jako poměr tmavých světlých ploch, jako inscenování v nějakých diagonálách a podobně. Ale co je ještě důležitější je, jak vlastně pracuje jako se světlem a vůbec jako s funkcí těch záběrů. Všechny tři filmy jsou relativně rychle stříhané. Ne nejrychleji jako v tom období, ale relativně rychle. Ale každý z nich má jiný dojem z té rychlosti. Oni jsou skoro stejně rychlí, jako nebudu vám říkat přesná čísla, ale jsou relativně stejně. Máme je tady, ale každý z nich působí úplně jinak rychle. A důležitý je, že v tom prvním filmu, teda vlastně říct jako s velkou dávkou nadsázky, že to je vlastně interpretace skrze francouzskou školu. Že ten Páter Vojtěch je vlastně zajímavý v tom, jak je postavený skrze subjektivní vnímání těch postav, jako interní vnímání. To jsme de facto francouzský jako impresionistický školy, což je jako hodně obecná kategorie, ale můžeme mluvit o tendencích, které rozpoznáváme o Abela Gance nebo Epsteina, což je vlastně něco, co ten Fridge očividně tady jako asociuje. A když se podíváme na toho Pátera Vojtěcha, kterého to možná neuvidíme, tak Páter Vojtěch je vlastně film, který je vlastně hrozně zajímavě vyprávěný. A vypráví, zejména to vyplněné se srovnání s tý druhý verze z 30. let, kterou zase točil Fridge. Jo. A ta druhá verze je prakticky za to jako velmi americká v tom, jak je vlastně postavená. Jo. Má jako nějaký kauzální vyprávění, všechno souvisí. Má to happy end, ta druhá verze, končí to vlastně, jakoby, všechno se to sejde ve finální scéně, všechny ty věci jako sejdou zároveň, má jako takový úderný konec. Naopak ta verze z těch 20. let je mnohem jako pozvolnější, pracuje každý kotouč, má jednu jako zápletku, jednu linii zápletky, které se jako střídají. A zajímavý je, že vždycky vlastně to nevím, postavení je postavené nějaký náhodě, ale zajímavý je, jak je vlastně hrozně důležitý, na jednu stranu nějaké objektivní vyprávění, jako by skoro jako thriller, kriminálka, kdy to jako tam máme šíleného bratra, který tam do toho vyprávění vstupuje vždycky po čase. A pak tam máme ten ústřední konflikt, a nejestli víte, o čem to je, ale to prostě o vztahu, když Páter Vojtěch je o lásce mezi Lamačem a Marvelovou, mezi těmi postavami, mezi tím Vojtěchem a jiným, jako se jmenuje, Frantinou, jo? A který se milují, ale nikdo to neví. Pak umře máma, umírá máma a máma řekne tomu Vojtěchovi,
hele, umírám, ale ještě ti podělám život, a tak si řeknu, jako, stupni, slib mi, že stoupíš do kláštera. A otec říká, no tak, když to máma umírá, tak přece to uděláš, ne? Tak on teda se rozhodne, že bude knězem, což mu to přehodí plány, a najednou se do toho stává to drama, kdy vlastně ten Vojtěch miluje i nadále tu postavu, kterou nikdy nemůže mít, protože stoupí do toho kláštera, a ona si zároveň vezme jeho tátu. Takže tam vlastně máme jako celý tohle dramatický zázemí, který je melodramatický, jako je to vlastně jako nějaký způsobem vášnivý konflikt postavený na exaltovaný situaci, ale ten film vlastně jde jakoby mimo děk, mimo tyhle konflikty. A vrcholná scéna filmu je třeba jako výborná scéna, ve které ona ho vlastně jako svádí, a on jako se snaží tomu bránit, a pak nás ten scéna jako kázání. A obě tyhle scény jsou vlastně strašně introspektivní, jsou vlastně jako postaveny na jako rychlým střihu, střídání jako přírody, vnímání těch postav. A najednou jsou uvnitř těch postav, jak oni vlastně vnímají strašně jako tu situaci jako velmi dynamicky jako uvnitř. A vlastně zajímavé, že ta jedna scéna je z její perspektivy. A je to taková erotická scéna, kde erotika je skrze déšť a blesky a podobně. A pak následuje druhá scéna, jako kázání toho Vojtěcha, která je podobně vášnivá jako ta její scéna, a reaguje na tu předchozí scénu. A zase je vlastně jako introspektivní, vlastně jde do té postavy, jenom my chápeme to, co v té scéně jde, jako zvyšuje hlas, což my neslyšíme, ale jako vidíme, že vlastně vidíme dvě interpretace těch jiných stavů. Takže to je francouzský styl. Ten další film, který uvidíme zítra, jenom předem, to znamená, že už jenom to, co říkáte, vlastně bourá ten mýtus těch intuitivních amatérů, protože to je naprosto pořádná záležitost. Jenom se chci ještě teďka právě dostat k tomu francouzský styl. Zítra Varhaníku svatého Víkala jste říkal, že to je německý styl. Jak byste to popsal pro lajky? Zatímco ten francouzský styl je postaven hodně vlastně na melodramatických příbězích, které jsou relativně nepravděpodobné často. Oni vlastně si vybírali často poměrně, jako tady všichni mluví o školárech, ale ty francouzské filmy jsou postaveny na podobných zápletkách. Tak je vlastně hodně postavený na vnitřní vnímání postav toho světa kolem. A vlastně jsou to scény, které mají poměrně stabilní vyprávění, a najednou tam vstoupí nějaká scéna, kdy se dostaneme do vnitřní postavy, vidíme, jak ona vnímá svět, jak ona se chce zabít, nebo se chce jako udělat. A pak zase vstup zpátky do toho vyprávění, který je vlastně relativně realisticky snímaný film, prostě postavený na prostředí, v postavách, nějaký jako klasický nasvícení a tak dále. Naopak ten německý film, to je vlastně, můžeme mluvit o nějaký německý škole, to, čemu se říká expresionismu, ale i film ulice, nebo Kammerspiel, což je vlastně různý interpretace podobných technik, které jsou hodně postaveny na světelných kontrastech, na jako nějakých grafických vzorcích toho prostředí, na jako kontrastech světla a stínu, kdy postavy se vlastně a jejich vnímání světa se promítá do toho, jak vypadá svět kolem nich. Jo, ne jako jak oni ho vnímají, ale jak vypadá ten svět kolem nich, jak je vlastně jako interpretován filmařsky. Je to jsou relativně nerealistické, ale ta nerealističnost je motivována vlastně vstupem do toho, jak vlastně co nám říkají o těch postavách a jiných konfliktech. A ten Varhaník svatého Víta výborně postavili na tom, že vlastně uvidíme zítra, tak já nebudu moc říkat, ale... Zítra 11 hodin, ano. Doporučuji velmi. A ten film je geniální. A vlastně si myslím, že všechny tři jsou vlastně způsobem geniální, ty tři filmy. Ten Varhaník svatého Víta je vlastně postavený na třech postavách, třech důležitých postavách. Jeden je Varhaník, takový starý pán, prostě, který hraje na varany, potká dívku, kterou má rád, ne jako milostně, ale vlastně jako víceméně otcovsky a tak dále. Nechci to říkat, aby se vám to nepokazil. Druhá rovina je tam Klára, což je jeptiška, která v určitou chvíli se dostane mimo ten klášter, mimo jiné k tomu Varhaníkovi. A třetí postava je takový jako místní aristokrát a malíř, Ivan, prostě, který taky do toho vyprávění nějak vstoupí. Každá z těchto postav má přitom vlastní stylistický kód v tom filmu, který ten film vlastně neustále střídá. Takže zatímco ten Varhaník je celou dobu snímaný přes extrémní kontrasty, že máme světlý plochy, tmavý plochy, jako světlý popředí, pozadí, vypadá to opravdu jako velmi syrově, to je vlastně to kontrastní prostředí. Tak naopak ta Klára je snímaná vlastně jako skoro přesvětleně, velmi jasný plochy, jako velký světelný prostředí, spousta vlastně slunce nebo světla. A ten Ivan, vlastně aby se ještě odlišel, tak se rozhodli ho snímat přes vlastně to, čemu se dá říkat jako americký měkký svícení. Takže jako filtry, rozostření, jako měkký, nerealistický obraz, to je snímaná velká část filmů amerických 30. let.
A vlastně, když se podíváme, tak pokaždé, když jsme s nějakou tou postavou, tak ten Fridge vlastně přepíná s kameramanem, přepíná mezi těmi jednotlivými mody snímání a když se ty postavy potkávají, tak se začínají kombinovat. Takže můžeme vidět, jak naopak on testuje různé interpretace toho světa skrze ty postavy. Ještě jako úplně jiný přístup než v tom Vojtěchovi. A ten třetí film, vlastně ta Chudá holka, je vlastně pokus o americký melodrama, který tady málo kdo zná, ale americký melodrama ta vlastně 20. let je vlastně svět sám pro sebe. Zejména teda film od Stála a další. To jsou vlastně hrozně dravý filmy, postavené na čistý nepravděpodobnosti. Kdy naopak ten jako, kdy styl vlastně slouží k jako maximální hladkosti toho vyprávění a jak je se ubíjení nás prostě sériemi obrazů. A ten Fritsch si to interpretuje právě, to je vlastně nejenom film, který hrozně nasává to, co pak ten Fritsch rozvine ve 30. letech. A to je montáž. Ale ne montáž ve smyslu ruský montáže, ale montáž jako prolínání různých scén do sebe, přeskakování v čase, najednou bo pak zastavování času skrze nějakou výborná scéna, ve které hlavní hrdinka přijede do města, je ubita tou dopravou a tím množstvím různých podnětů a obrovských domů a do Prahy přijede, je to největší město, co zná. Takže vlastně ten Fridsch, vlastně celý ten film staví naopak na tom, že vlastně jestli třeba ve Varhaníkovi se kamera pohybuje skoro striktně, jenom když je to nějaký motivované nějakým vnímáním postavy. Tak v případě té Chudé holky experimentuje s tím americkým stylem, je spousta různých jako dílčích pohybů kamery, které jsou vlastně jako nemotivované postavou a jsou motivované potřebami vyprávění. Je tam výborný rytmus té scény, najednou jsou tam flashbacky, jsou tam nějaký dravý vstupy jako nepravděpodobných setkání a odhalení, kdo je čí matka, kdo je čí otec a tak dále. A vlastně ten film je najednou zase interpretace melodramatu skrze tu americkou školu. Takhle jasně ty tři filmy oddělil a ve 30. letech to začalo pro mě. Čili tady máme prostě tři samostatné němé režie během jednoho roku. Každá je stylově úplně jiná, každý dvou let a je suverénní. A pak se najednou stane to, že se film rozmluví a najednou se všechny ty věci, které si ten Fridsch osvojil, začnou měnit, změní se. Změní se ale i de facto trošku i prostředí, co se týče toho zázemí toho filmového průmyslu na přelomu 20. a 30. let. Tam ta první polovina 30. let má několik zásadních bodů a jedna je skutečně výstavba barandovských ateliérů, protože v tu chvíli najednou my jsme země, která může povědět, že tady jsou vybudovány moderní ateliéry s nejnovější technikou a že skutečně ti čeští filmaři pracují v podmínkách, které jsou srovnatelné se zahraničím a s tím je spojené to, o čem můžeme mluvit, to, že vlastně čeští filmaři ukázali, že se dokázali velmi rychle adaptovat na ty podmínky zvukového filmu, že jak tady za začátku i v tom našem prostředí byly obavy, že když tady bude zvukový film, tak budou ty kamery a ta zvuková aparatura, která je bude omezovat v té filmařské práci, tak naopak se ukázalo, že tomhle tomu jsme si velmi dobře poradili a rychle s naši filmaři se naučili s tím zvukem pracovat. A pak taky jedna věc, kterou bychom tady asi taky rádi zdůraznili, to, že skutečně těch filmových podnikatelů, kteří působí ve 30. letech je daleko větší množství, než si možná dneska lidé myslí, protože nebo já si myslím, že většina lidí má, nebo mnoho lidí má představu, že všechno točil Miloš Havel. A ono to tak není. On měl že, filmovou společnost, byl majoritním vlastníkem těch ateliérů, ale byla tady řada dalších významných filmových podnikatelů. Byli mezi nimi lidé židovského původu, takže oni potom buď odcházejí do emigrace, nebo se stanou oběťmi holokaustu. Ale je to trošku jako nespravedlivé v rámci toho vnímání českého filmu jako zapomínat na to, že to byli lidé, kteří skutečně ten český film financovali, právě dávali mnoha těm filmářům prostor pro jejich práci, takže třeba největší vlastně česká filmová společnost v tehdejší době, Elekta Film,
kterou vlastní Josef Halbach, který skutečně je člověk, který má jako velký cit pro to, kam peníze investovat a když se třeba i nebojí jako jít do rizika, že když Gustav Machatý točí film Extáze, tak ten Josef Halbach do toho taky vloží peníze. I když s Machatým je určitě práce hodně složitá, ale on odhadne to, že je to film, který může mít ten mezinárodní úspěch. Takže díky tomu ten Elektra film takhle získá i tu velmi dobrou pověst v zahraničí. Elektra film bude nepochybně velice důležitou součástí toho konce té naší debaty. Nicméně, Martine, já se ještě trošku vrátím k vám. Jak zareagoval Frič na to, že se vlastně začínají točit zvukové filmy? No, tak zareagoval jako spousta jiných filmařů, musel se na to samozřejmě adaptovat a ono třeba, co vlastně se moc neví, tak to se týká i vlastně podmínek uvádění, kdy až do konce 20. let většina českých kin měla jenom jeden promítací stroj, takže prostě filmové představení probíhalo tak, že jste měli jeden kotouč, který běžel, pak následovala... Jsem tady vlastně zmínil kotouč jako dramaturgická jednotka, že ty kotouče vlastně byly takovou jako zvláštní dramaturgickou jednotkou, ano. Přesně tak, vlastně spousta scénáristů v tom českém prostředí byla naučená právě koncipovat své příběhy podle těch filmových kotoučů, které byly právě nějakou dramaturgickou jednotkou. A přetrvávalo to až do konce těch 20. let, vlastně většina českých kin, kromě těch velkých paláců, jako byla Adria, jako byla Lucerna, tak vlastně byly vybaveny jenom tím jedním kotoučem a ty filmaři se tomu museli přizpůsobovat. Oni to samozřejmě potom obraceli i v nějakou svoji výhodu, aby s tím pracovali, kdy prostě na konce kotoučů dávali nějaký jako cliffhangery v uvozovkách. Proč to je důležité? Byla pauza. Jo, no, jasně. Když to bylo na tom filmovém představení, tak se měli kotouč, pak byla 5minutová pauza, kdy se ty kotouče museli vyměnit a potom běžel další. Takže vlastně filmaři, aby lidi mezi tím, co byla ta přestávka, aby neodešli z toho kina, tak vlastně se snažili nějakým způsobem vždycky prostřednictvím těch konců kotoučů udržet. A tohle to s nástupem zvuku skončilo, protože vlastně ta zvuková éra přinesla to, že se kina museli vlastně přizpůsobit a už měli vlastně ty dva projektory, čímž se vlastně změnila i ta samotná praxe a změnila se tím samozřejmě i ta filmařská praxe. Takže on samozřejmě i v tomhletom kontextu nějakým způsobem se proměňoval, ale to bylo vlastně typický pro celý to prostředí, kde se vlastně všichni lidi v té komunitě nějakým způsobem museli vyrovnávat s tím, jakým způsobem vlastně znovu pracovat s tímhletím jako novým typem té uváděcké praxe. Vlastně Lamač byl jeden z těch, který už vlastně na začátku 20. let, kdy psal tu svoji scenaristickou příručku, tak právě mluvil o tom, že americký film má tu výhodu, že přesně nemusí se vypořádávat s těma přestávkama a díky tomu může být vlastně pořád tak dynamický a může pořád vyprávět vlastně tu jednolitou akci, která má prostě kauzální souvislosti a vyplývá scéna ze scény, protože se nemusí vypořádávat právě s těma přestávkama. Takže tohle je podle mě jako jeden z důležitých faktorů, který je potřeba zmínit s tím nástupem zvuku. Jinak já vlastně nejsem až tak úplně dobře obeznámený s tím začátkem, třeba pokud jde o styl jako Douglas, takže vlastně ten asi může víc říct k tomu, jakým způsobem se Frič vypořádává i vlastně s tou zvukovou technikou na té stylové úrovni. Tomu se nepochybně dostaneme. On se vrací k Lamačovi, tak jak jste vlastně zmínil, nejenom tedy k té jeho příručce, ale vlastně k tomu, že se stává v podstatě znovu pomocným režisérem, kouká mu pod ruce, učí se vlastně pracovat s tím, jak ten zvukový film vypadá, jak se s ním zachází. A zároveň je tady docela zajímavá věc, o které jsme se taky bavili dneska ráno. Ty počátky zvukového filmu v Československu jsou specifické ve vztahu vlastně k tomu zlomu němá éra, zvuková éra. No, tam je několik důležitých faktorů. Tam je vlastně zajímavý, že český němý film je vlastně do značné míry, co se týče pohybu kamery, vlastně statický. Takže vlastně, aspoň pokud já dosud vím, co jsem všechno změřil a viděl, tak velká část prostě němých filmů má velmi malý procento nepohyblivých záběrů, velmi malý procento pohyblivých záběrů. A když se podíváme třeba na ty tři filmy, které jsem říkal o Fričovi, tak mají prostě jako 6%, 3%, 8% pohyblivých záběrů v tom, ale jenom tyhle, pohyblivých záběrů v tom filmu. Proč to říkám je, že po roce 30 to bylo 20%, 30%, 35%. Jo? Že vlastně zásadním způsobem z roku na rok prakticky filmaři začali extrémně pohybovat kamerou, jo? Což je vlastně nečekaný zlom, protože v jiných zemích je tam kontinuita, že vlastně naopak ten nástup zvuku představoval jakýsi jako
zastavení toho pohybu, kterým se nakonec zase jako vrátily ty filmy. Ale čeští filmaři ne, už tam došlo opravdu k radikálnímu zlomu. Jeden z možných vysvětlení je za prvé samozřejmě to, že přišel do hry motor té kamery. Znamená, že bylo třeba točit klikou a složitě koordinovat. Na to stranu to je slabý vysvětlení, protože jinde pohybovali kamerou a taky měli kliky. Jo. Tam je asi několik dalších faktorů, které mě hodně velký dopad na ten styl. To, že došlo k velkému zpomalení střihu, víceméně dvojnásobnému zpomalení počtu záběrů, je vysvětlitelný poměrně jednoduše, že vlastně nebyly tam titulky. Ale co je důležitější, je, že vlastně s tím nástupem zvuku se extrémně zdražila filmová výroba. Protože najednou bylo potřeba pronajímat německý odborníky, německou techniku, což stalo strašné peníze. A tudíž vlastně se strašně zdražila výroba filmu, jako násobně. Jo? A tudíž vlastně, a zamřeji se strašně zdražil den v tom ateliéru. Takže najednou filmaři, a tam se zásadním způsobem změnily ty normy zahraničí a u nás, zatímco zahraničí prostě měli na filmy třeba 40 natáčecích dní, 50, 60 natáčecích dní, tak u nás filmaři museli točit filmy za 8 dní. Takže je šílený číslo, jo? Že Fritsch vlastně říká, že ještě v polovině 30. let velkou část svých filmů natočil za 6-8 dní, což je šílený, protože si musíte natočit film, musíte dělat 30 klapek za den, zatímco ve zahraničí dělají 3 klapky za den, jo, 3 klapky, kecám, 3 záběry za den a Fritsch musel třeba udělat 30 záběrů za den. Jo. Takže byla vlastně hrozný tlak na to, jak skoordinovat na jedné straně efektivitu, řekněme, uměleckou, to znamená dosáhnout nějakých adekvátních účinků, adekvátních efektů, a efektivitu ekonomickou, to znamená zvládnout to za nějaký počet dní. A s tím souvisela vlastně to, že teda to s tím souviselo další faktor, a to, že do hry s nástupem zvuku vstoupili herci, kteří měli nějakou zkušenost s hraním hlasem. Tož velká část z nimi herců byla, nebyla, ale vlastně najednou do hry mysleli lidi, co byli slavní během němý éry, tak měli trochu problém s nástupem zvuku i u nás. Suzanne Marvel vlastně prostě prakticky přestala hrát kvůli tomu. Jo. Ani Ondráková si zase tak moc českých zvukových filmek nezahrála, v Německu se to nějak ztratilo, ale možná v němčině mluvila jinak, ale češtině prostě hrála jen poměrně málo filmů, ačkoliv byla velká hvězda 20. let, protože měla jako hrozně vysoko postavený hlas. Takže hvězdy prostě němých filmů najednou v tom zvukovém období nemohly tak moc uplatnit to, co uměli. Zároveň jejich herectví nebylo vždycky adaptabilní na ten zvukový film. A zároveň do hry vstoupili herci divadel. A zatímco Amerika pracovala vlastně s tím, že prostě měli filmový herce, kteří hráli speciálně pro filmy, v českým prostředí, a nejen v českým, v evropským, ale v českým extrémně, jsou to všechno divadelní herci. A tudíž vlastně se skoordinovala ta divadelní praxe s tou efektivitou toho natáčení, že prostě se spousta scén začala točit v dlouhých záběrech, což znamená, že se dá hrozně dobře ušetřit. Naskoušíte scénu, to natočíte v dlouhým komplikovaným, dlouhým záběru, herci odehrají to, co mají, a když se vám to na třetí klapku povede, nemusíte 30 různých jiných klapek z různých úhlů, jako v americkém filmu. Což je to hrozně zefektivní tu výrobu. Ale zároveň, pokud byste všechny scény točili z jedné statické pozice, tak to bude dost nuda. Takže vlastně oni začali pohybovat tou kamerou do značné míry i proto, aby skoordinovali pohyb herců, pohyb kamery, a aby dokázali vést pozornost tam, kde předtím byla spousta střihů, pomocí toho pohybu kamery. A začali to dělat velmi rychle, už od toho roku 31, 32, 33. A zároveň se tím pádem se strašně zvýšil pohyb kamery, strašně se zvýšil jako délka záběru, ale co je důležitý, do hry se vlastně dostala jakýsi faktor kontinuity prostoru, který vlastně v zahraničí kinematografii byl klíčový, aby seděl prostor, a v českých prostředí, a už ve 20. letech, ale zejména ve 30. letech, se vlastně zas tak moc nehledělo na to, co se hledělo ve Francii nebo v Americe. To znamená, aby všechny ty jako záběry z prostoru odpovídaly nějaký konvenci toho, čemu se říká klasická skladba, dodržování osy. Čeští filmaři na to pekli už v 20. letech a měli pravdu, je to konvence a ve skutečnosti všichni pochopí, kde kdo stojí, i když se nedodržuje osa. A ve 30. letech tím spíš, protože málo kdy měli takovou tendenci stříhat do záběru proti záběru. Když se povídají dvě osoby, tak střih, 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 střih. To se u nás skoro nikdy vlastně jako neustavilo jako jediná norma. A tudíž vlastně ve 30. letech najednou můžeme sledovat ustavování nějakých norem, jak vlastně pracovat s tím filmem navzdory těm omezeným jako časovým hereckým. Ale co dělá ten Fritsch, a tím to ukončím, co dělá ten Fritsch je, že tohle na straně využil, takže jeho filmy se extrémně začaly pohybovat, ale zároveň Fritsch je vlastně, a to se právě platí od roku 33, do toho roku 33 to nebylo tak výrazný, ale od roku 33
Frič se osvojil právě koncept, který rozvinul v té Chudé horce, a to jsou ty ďábelské montáže. Takže když se podíváme na Fričovy filmy od filmu Život je pes, který tu nebude, bohužel, tak film Život je pes, který doporučuji, to je boží, s Hugem Haasem. Když se podíváme, kdo viděl Život je pes, pár z vás, tak ti, co jste neviděli, se něho podívejte, to strašně srandovní film. A dneska bude Adjie, nebo štíte, tak no, tam to není tak moc, ale a trochu jo. A Život je pes, první půl hodina toho filmu, prakticky nemá scénu. Ve smyslu jako nějaký scény, která někde začíná a někde končí. Postavy se někde sejdou, povídají si a pak skončí. Ten film je postaven na to, že první půlhodina toho filmu je neustálý procházení z prostředí do prostředí, z akce do akce, tam zpátky, kdy ty jednotlivé přechody jsou dané skrze jako nějaké vizuální návaznosti, skrze nějaké dialogické háčky, kdy tam něco, nějaká postava něco řekne a nikde jinde na to postava naváže nějakou jinou nějakým dialogem. Je to neustálá kontinuita různých střihových přechodů mezi prostředími, ději, dokonce i jako asociacemi a tak dále. Což je technika, kterou ten Fritsch postupně jako dynamizuje v mnoha a mnoha různých formách během 30. let. A může to vidět jako v Janošíkovi, může to vidět v geniální jako montáži, v Lidech na křem, může to vidět na začátku Škola základ života, kdy prvních 15 minut neustále střídá jenom nějaký třídy, nějaký učitele, nějaký prostředí. A v tom ten Fritsch je vlastně fenomenální, že najednou ten ovládnul rozvoj té scény v těch dalších záběrech, těch dialogů, ty filmy nebyly super rychlý, vlastně nikdy. Ale vlastně ta jeho dynamika spočívá v tom, že on neustále střídá různý prostředí v mnoha různých formách montáží a je vlastně každý jeho další film experiment s tím, jak se dá vlastně jako stříhat film, ne jako uvnitř té scény, ale napříč jimi. Což takže, je prostě Fritschova jako... Takže teda, stylové proměny a zároveň prostě práce s montáží a s montážními experimenty. Spojení té relativní vlastně jakoby zakotvení těch filmů v dalších záběrech s tím, co si tak osvojil v té Chudé horce a co nikdy nedělal Lamač. Až se podíváme na filmy, co točil Lamač, tak Lamač je střihově relativně tradiční. Ono ty filmy z 20. let jsou, oni vypadají, že jsou americký, ale oni jsou super, ale vlastně jeho pojetí střihu spočívá v tom, že prostě má celkový záběr, pak nástřih do polocelku a pak na detail a pak zase zpátky, takže střih. A nic jiného, jo, třeba, jo, než to ten, a vlastně ve výsledku tohle klasickou, jakoby, to, čemu se říká nástřih, jako po ose, prostě ten Lamač neustále jenom kombinoval. A měl to velmi suverénní a měl pak jako nějaký křížový střih a podobně. Ale dál moc nešel. Naopak ten, v tom šel ten Slavinský. Ale ten Fritsch v tomhle směru jako vůbec nenásledoval toho Lamače. A když se podíváme třeba na některé ty Lamačové filmy, co dělal s Fritschem, tak jsou vlastně mnohem tradičněji stříhaný než ty Fritschovy. Je, že on tohle úplně obešel a zvolil vlastní formu kombinování filmů, kterou vlastně tady nikdo zvlášť v takové suverénní podobě nedělal. Pojďme se vrátit ještě před Haase. Ještě máme nějaký čas, ne moc, pak bude Q&A, budou otázky a odpovědi. Mezi lety 31-33 pracuje Fritsch především na Veselohrách, v zahraničí tedy i na třeba Udavači, kterého uvidíte s Karlem Lamačem. Ty Veselohry byly především s Vlastou Burianem a byly tedy natočeny pro Elektra film. Je to tak? No, tady můžu odkázat na diplomovou práci své studentky Kateriny Kukelové, která napsala výbornou diplomku nedávno, která právě ukazuje, jak vlastně vznikl film Cáka polní maršálek, což byl velký úspěch, který natočil vlastně Lamač pro Elektra film. A ten film byl takový úspěch, že Elektra film vlastně podepsal smlouvu s Burianem a vlastně s touhle partou na další tři filmy. Takže můžeme vidět vlastně jako čtyři filmy v řadě, které jsou vlastně podepsané na stejnou smlouvu. Všechny se vlastně podělá stejná parta jako Heller, Wasserman, Fritsch, Lamač. Fritsch tam buď hrál nebo spolurežíroval. A jsou to jako filmy, jsou to filmy Cáka polní maršálek, což vlastně trochu mimo tu řadu, ale vlastně na začátku. On a jeho sestra, pak Lelíček, jestli už máš Černoka Holmse a Hadi Mrška, ten je předtím. Jo? A vlastně zajímavý je, že ta stejná parta vlastně každým tím filmem jakoby zkoušela dělat, jak vyjednávat s Burianem jako s hvězdou, jako využívat jako hvězdu svého druhu, jak navazovat na to, co vytvořil na tom divadle a zároveň to transformovat do filmu. A žádný ten film nekopíruje to, co dělali ty předchozí. Takže každý ten film je trochu experimentem s tím, kam jde dotáhnout Buriana jako hvězdu uvnitř toho burianovského schématu, jak tomu říká Katarína. Jo? To znamená, že vlastně Burian jako
jako komická postava, jako borelovská postava, ale co s tím dělat? Jo, každý ten film je vlastně ne kopírování, ale experimentem, inovací. A vlastně všechny ty čtyři filmy nabízí nějakou škálu možností. A tady je, to je vlastně hrozně zajímavý jako efekt. A tam je zajímavý pochopit právě tu Fritchovu roli, kdy pak už ten Fritch natočil s Borianem další tři filmy v roce 1933, které vlastně vznikly po téhle sérii filmů. Usněného krámu, Revizor. Ano, přesně. Usněného krámu, Revizor a 12 křesel. A když se na ty tři filmy podíváme, tak ve všech třech je ten Borian fakt divný. Ale v dobrém slova smyslu. Jo? Že najednou ten Borian vlastně podrývá to, co dělá Boriana. Jo? Vlastně najednou je to jako úplně jiná než ta borianovská postava. A což Burian, co by jako na jedné straně egocentrik a na druhé straně člověk, který měl velmi jasnou představu o tom, jak budovat svoji roli v tom systému, by za jiných okolností nedovolil. Jo? A tady je důležitý chápat tyhle tři filmy, které ten Fritch natočil v roce 1933 s tím Burianem, jako pokračování, už je moje teze, ne Katerinina, ale jako pokračování téhle řady. Kdy poté, co vlastně s tou stejnou partou, ten Burian udělal čtyři filmy, které z něho de facto udělali hvězdu, tak už dovolil jít mimo ten rámec té své hvězdnosti a natočit tři filmy, které ho naopak ukáží jako seriózního herce. Vlastně, což platí zejména pro Usněného krámu, kde hraje toho rotmistra Kiliara, a pak Revizor, kde vlastně jako hraje vlastně zvláštní interpretaci toho Chlestakova, což je vlastně taková napůl borianovská, napůl neborianovská postava. Takže tyhle tři filmy, které ten Fritch vlastně natočil s Borianem v tom roce 1933, a které jsou strašně zvláštní tím, jak toho Boriana ukazují v úplně jiné poloze, než je běžný, mohli vzniknout asi jenom proto, že už od roku 1930 vlastně ten Borian s tou elektrickým elektrafilmem a s tou partou kolem sebe systematicky přemýšlel, jak z něho nejdřív udělat tu hvězdu na tom trhu. A to on samozřejmě byl. A to dnes je vlastně hrozně zajímavý, že ten Fritch je vlastně v těch 30. letech byl vynikající jako ta jeho adaptabilnost na jedné straně, ale na druhé straně suverenita na straně druhé, kdy vlastně ten celkový pojetí toho filmu byl strašně suverénní, promyšlený a zároveň zkoušel různé varianty. Byla strašně jako milovaná hvězdami těch 30. let. Když se podíváme, tak vlastně se můžeme podívat největší hvězdy 30. let. Vlastně vždycky natočili ty svoje nejlepší filmy s Fritchem. A čo to byly ty první filmy? Kromě toho žlutého, ale taky to nebylo. A vlastně, když se podíváme na Buriana, na Hase, na Voskovce a Vericha, i na Rudka Novýho, o čemž vám určitě mnohem víc řekne Šárka, v jiné debatě, tak vlastně tyhle čtyři hvězdy, každý z nich vlastně spolupracoval s Fritchem. A když se podíváme, tak vlastně Fritch vždycky natočil jejich nejlepší filmy. A často to nebyly ty úplně první filmy, ale vlastně to byly ty filmy, oni už nějak do toho filmového průmyslu vstoupili. Dobrý si uvědomit, že Oldřich Nový do něho vstoupil už v 20. letech v takovým brněnském filmu. To je, že vlastně Borian už předtím hrál jinde, i Hugo Haas už hrál předtím jinde. A vlastně ten Fritch umožnil na jednu stranu je někam posunout, herecky ukázat nějaké jejich možnosti mimo tu klasickou škatulku toho, co dělali na divadle. A zároveň je vlastně kolem nich natočit hrozně suverénní, mezinárodně schopný film. Že na jednu stranu ten Fritch se vždycky adaptoval natolik, aby ten styl se dokonale přizpůsobil tomu té hvězdě. A na druhou stranu ta hvězda pod tím Fritchem dosáhla nějakého efektu, který mimo něho dosáhnout vlastně nedovedla. Jo? Že tady je důležitý ten role toho Fritche jako herecký. Já bych si dovolil na to navázat takovým teaserem na tu debatu, která bude v pondělí následovat, protože právě o té práci s hvězdou Fritch plus hvězda nebo Fritch versus hvězda bude hovořit Čárka Kmitterková. A zároveň se budeme věnovat daleko podrobněji té etapě druhé poloviny 30. let a potom protektorátní kinematografie společně zase s Petrem Bednaříkem, ale také nově s Ivanem Klimešem a s Petrem Vilíkem, takže ta debata je poměrně bohatě obsazená, ne že budete všichni na masterclass Jima Sheridana, jo? Protože to samozřejmě koliduje. Pokud by náhodou jste šli, tak to bude natočené, ale to jste v podstatě neslyšeli. To jsem, já vím, zase jsem to udělal úplně blbě. Ale mně se vlastně to, co jste před chvíličkou řekli jako závěr té debaty, líbí. My jsme se vlastně dotkli toho, jakým způsobem ten fenomén Fritch vstupuje do československého prostředí a čím je výjimečný. A myslím si, že to, jakým způsobem to mý hosté vysvětlili, by vám mělo ten kontext výrazným způsobem otevřít. Teď je prostor pro otázky. A neváhejte nejenom kvůli tomu, že prší, ale kvůli tomu, že máte jedinečnou možnost se zeptat na cokoliv, co vlastně ta dnešní témata obklopuje. Máme tady mikrofon, kdokoliv se přihlásí, debatu otevře a
My jsme vám plně k dispozici. Prosím. Aha. Já jsem se chtěl zeptat na ten přechod toho němýho a zvukového filmu. Jestli nějakého toho režiséra to nezlákalo udělat takového nějakého kočkopsa, který by šel pustit i v těch němých kinech. Tak dobře. To vaše, ne? No, nejsi si to zlákalo kočkopsa, ale oni hlavně byly filmy, které byly ve výrobě, takže to bylo spíš obráceně, kde vznikaly vlastně němý filmy, které oni museli zpětně dozvučovat, jo, vlastně v určitou chvíli. Takže konec konců pro ty přísloveční první český zvukové filmy, zejména teda ta Tomka Šibenice, to je přesně ten případ toho filmu, což je jako němý film, který vznikly ve francouzských ateliérech jako několik zvukových pasáží. Takže se dali promítat jako zvukově i němě ten film. Takže tam to bylo obráceně. Podobně je zvláštní film Černý plamen, jako český film, který prostě má zvukové a celé němé pasáže a tak dále. Takže často to nebylo tak, že by ti tvůrci byli zlákáni, protože to žádná velká výhra nebyla být jako kočkopec, protože pak ani jedna z těch skupin nebyla úplně uspokojená. Ale bylo to tam bylo totiž několik různých faktorů. Jeden z nich je zaprvé to, co říkáte vlastně jako vy, jako atraktivita těch formátů, snaha to jako kombinovat. Ale důležité je si uvědomit, že bylo těch zvukových kin moc nebylo. Jo, takže ještě do roku 35, když jsem si procházel cenzurní lístky, tak každý rok bylo uvedení vlastně spousty filmů z 20. let, takže vlastně každý rok vlastně oni uvedli třeba jako desítky filmů z 20. let v obnovené premiéře v kinech, protože byla spousta vesnických kin a spousta jako maloměstských kin nebo kin na okraji, které byly němý. A oni potřebovali, protože veškerá skoro zahraniční produkce byla zvuková, tak oni potřebovali něčí nasytit tohle kina. Takže oni, ale u nás na rozdíl třeba od Japonska se nedá říct, že by jako dlouhou dobu ještě vznikaly jako němý filmy. Ty němý filmy prakticky přestaly vznikat s rokem 31, 32. A některé ty filmy, to je zajímavé, nejsou nastavené tak, že by přímo se snažili být jako kočkopes, ale v některých filmech je vlastně hrozně zajímavý sledovat to, že se vrátili tvůrci, kteří byli zakotveni v tom němým období a vlastně v tom zvukovém období do něho ještě několikrát vstoupili, než z něho vlastně jako úplně jako zmizeli. A to je největší případ asi Přemysla Pražského a Josefa Rovenského, co jsou oba vlastně filmaři, který byl velmi významný v těch 20. letech. A oba dva vlastně jsou ještě další, ten Binovec a podobně, ale jeho bizarní komedie z 33. Ale ten Pražský a Rovenský, to nejsou nejzajímavější, kdy oni byli zakotveni v 20. letech a vlastně jejich vstup do zvukového filmu nejsou špatný filmy, ty filmy jsou hrozně zajímavé a Řeka je nádherný film. Jo? Ale vlastně, když se podíváme na Řeku, tak je to vlastně doznačený film, který by mohl být skoro němý. Jo, když si z něho vyhodíme některé pasáže, když se měli titulky, tak je to skoro němý film, který je samozřejmě postavený na silné role jako hudby v tom filmu, ale oni vlastně v tom zvukovém období použili zvuk jenom jako nástroj, jak dosáhnout jako větší efektivity některých postupů, které si osvojili v tom němým období. Ale prakticky se nikdy nestali suverénně zvukovými režiséry. V případě Přemysla Pražského je to třeba jako můj oblíbený film, který málo kdo zná, taková špionážní Sedmá velmoc, jo, jako špionážní hra, kterou natočil, která má jako zřejmě ztracený úplný konec, takže to končí dost jako divoce. Ale vlastně zase, jo, jsou tam dlouhý, němý pasáže, vlastně žánrový, je to vlastně dobrý jako thrillerový film, skoro špionážní dramatický film, ale je to vlastně z velké části pořád komponovaný jako němý film. Takže to vyjednávání mělo estetickou rovinu, ale ne úplně ekonomickou, když pomineme ty dotáčené zvukové pasáže. Takže ty přechodové filmy existují. Někdo má nějaký další dotaz? Mezitím ještě, než si to třeba rozmyslíte, ten dotaz, já bych chtěl směřovat dotaz Petru Bednaříkovi. Teď se ukázalo, že se československému filmu 20. a 30. let začínají věnovat mladí studenti analyticky. Po delší době jako historik je také velmi obtížné se tomuto období věnovat. Co je největším úskalem? Já si myslím, že dost úskalý jsou tyhle ty věci kolem hospodářských záležitostí. Jo? Že tohleto třeba kinematografie německá, americká mají daleko lépe zpracováno všechny tyhle ty záležitosti, jak vlastně fungoval ten filmový průmysl. Protože
my se můžeme zabývat s těmi rejsery, těmi natočenými filmy, ale je to hodně komplikované, když se chcete dopracovat k tomu, že zmapujete opravdu, jakým způsobem ty jednotlivé filmové společnosti fungovaly, jak to vypadalo vlastně s těmi investicemi, naopak s těmi ztrátami, protože žádná filmová společnost nemohla povědět, že všechno, do čeho se pustili, tak bylo úspěšné. I ta Elektra film nebo Lucerna film zažívali vedle úspěšných filmů i ty velmi neúspěšné. Takže bylo to vždycky taky tak určitě od toho šéfa společnosti vždycky složité uvažování, co si v rámci toho roku může dovolit za tu produkci tak, aby skutečně ve výsledku ta firma byla úspěšná. No, takže tyhle ty hospodářské věci, a ono to není bohužel záležitost jenom jako meziválečného období, ale platí to i pro celé dějiny našeho filmu od roku 1945. Tam, když se budete chtít zabývat skutečně záležitostmi jako ekonomického fungování naší kinematografie, tak mimo asi snah Petra Štěpáníka, tak je dost těžké vlastně tam najít něco, aby tam člověk opravdu jako viděl přesně popsané, jak ty věci šly, ale to je zase trošku záležitost, jak jsou ty archivní fondy zpracované, jak se k ním lidé můžou dostat. Na to jsem chtěl narazit také, my jsme si včera vlastně vyprávili o té, já nepochybně předám a potom Jardovi ještě, včera jsme se vyprávili o pozůstalosti a Holmana a o tom, že někde leží v Národním filmovém archivu a že vlastně de facto někdo pořádně moc neví, co v ní je, protože ji přivezli ze Spojených států a čeká to na někoho, kdo se tím prostě prosedí a kdo to jako udělá a kdo to zpracuje a nepochybně to bude velmi zajímavý, jo? Jako, kdy se to stane, to je spekulativní záležitost. Martine. No, já jsem chtěl jen dodat, že jako spoustu těch nejenom hospodářských, ale dalších archiválí se prostě zničilo po roce 1945, který prostě byly v podnikovém archivu a nějaká jako čistá duše se rozhodla, že některé typy materiálu není dobrý jako schraňovat, takže prostě měli jsme třeba i fakt jako velký archivní soubor, který se týkal společnosti UFA a jejího působení jako v českém prostředí, což je neskutečně jako by byl důležitý archivní zdroj pro nás, tak někdo prostě v 50. letech se rozhodnul, že zachová akorát nějaký pokladní knihy, který se zdál jako důležitý materiál, ale třeba korespondenci s kinařema a další jako typy archiválí se prostě ztratily. Ale není to jenom, a netýkalo se to jenom jako toho období v 50. letech, normálně jsou jako ztráty ze 70. let, kdy jsou prostě jako záznamy toho, že Československý filmový ústav převzal nějaký pozůstalosti, které prostě teďka v Národním filmovém archivu nejsou. Takže prostě došlo jako ke ztrátám, stejně tak nemáme jako prokletý životopis Karla Lamače, o kterém prostě mluví Václav Wasserman, když psal svou knihu, tak to nemáme, stejně tak Václav Wasserman zmiňoval, že dostal od manželky Vladimíra Slavinského celou jeho pozůstalost, všetně toho, jakým způsobem on ty filmy produkoval, taky nevíme, kde to je. Jestli to někde leží, jestli to někde neleží, to jsou vlastně ty největší úskalí, takže musíme celou řadu věcí rekonstruovat na základě různých nepřímých vodítek. Já jsem se dostal úplnou náhodou k tisícům papírů, který dokumentují vznik svatého Václava, na jejich základě jako píšu svoji disertaci. A na základě toho potom můžeme se snažit rekonstruovat nějaký další typy voleb nebo rozhodnutí obecně v tom českém prostředí skrze tenhle ten film, protože prostě se tam promítaly různý typy představ, ať už to byl Miloš Havel, ať už to byl Elektra film, který uvažoval o koprodukci svatého Václava s anglickou společností a měl to být fakt jako velký prestižní projekt, který se nakonec uskutečnil úplně jinak a dopadlo to prostě prapodivně, protože se to ujel Karel Pečený a František Horký. Ale vlastně tohle to jsou typy materiálu, s kterými my musíme pracovat a na základě kterých musíme potom odvozovat různý typy jako hypotéz, který z velké části se nám nepovede nikdy jako potvrdit nebo přesvědčivě vyvrátit, ale to jsou prostě typy jako vodítek, s kterými jsme nuceni pracovat. Jardo. Já jsem se jenom chtěl zeptat na vás, že vlastně i ten Václav Wasserman se o tom zmiňoval, spousta pamětníků říká, že ten Fritsch se lidsky v těch 30. letech strašně mění. Jako vlastně, a na to jsem se chtěl zeptat, co se teda, jak se ten Fritsch v těch 30. lidsky mění, jestli to je tím zápřehem té práce, který má násobně jako víc,
A co to vlastně obnášelo, teda ta charakterová proměna toho Friče v těch 30. letech? Tak musíme si teda uvědomit, že skutečně ta výkonnost Martina Friče, to je obdivuhodná. On je vlastně skutečně jasně nejaktivnější se 30. let, pro něj točit 5 filmů ročně je jako obvyklá záležitost, takže myslím si, že byl jako taky pod hodně velkým psychickým tlakem, protože ze strany těch producentů, protože ono sice ty barandovské ateliéry skutečně jsou moderní, ale to není tak, že by tam šlo točit 8 filmů souběžně. Tam máte jednu natáčecí halu, druhou natáčecí halu a ten producent si od a tady ten Miloš Havel jako měl klíčovou úlohu od toho Miloše Havla pronajal ten ateliér na konkrétní počet dní. A to zkrátka museli ten počet dní stihnout, protože pak už je tam jiný producent zase se svým filmem. Takže já, když si představím situaci toho Martina Friče, jak opravdu každý rok má těch 5-6 filmů, za ním stojí ten producent a řekne 10. den musíte jako mít to natáčení hotové, jinak jako budeme mít obrovské problémy, takže tohle to jako musel být pro něj dost velký zápřah. Na druhou stranu myslím si, že se takhle v memoárech jako ten Martin Fitch vlastně objevuje velmi pozitivně z hlediska toho vztahu k těm hercům, že ho vnímají jako člověka, který na ty herce nekřičel, nebyl skutečně nějaký nervák, že když nějakému herci něco nešlo, takže si ho tak jako citlivě vzal stranou a řeknu, aby to teda zahrál trochu jinak. A tam si myslím, že obloukem se můžeme vrátit k tomu, že byla ta obrovská jeho výhoda, že vlastně měl ty tu zkušenosti herce z toho kabaretu, že on věděl z vlastní zkušenosti, co to je být hercem, co to je být v situaci, kdy tam na vás hledí desítky lidí a teď jako musíte podat ten nejlepší výkon. Takže on se objevuje většinou jako popisovaný, takže pracovat s ním bylo pro ty herce příjemné v tom, že z toho neměli skutečně nějaké nervy. Na rozdíl od jiných režisérů, kteří jako měli někdy ty základy v steku, takže on tenhle ten typ nebyl. Ale skutečně jako, i když bychom to brali až vlastně do konce jeho života v roce 68, to je stále obrovský počet práce, co on každý rok odvádí, že i když budeme v 50. 60. letech, takže u něj nenajdete nějaké období, kdy skutečně by si dal pauzu, třeba jeden rok a netočil nic, takže ono to jako muselo být hodně náročné. Taky byl člověk, který potřeboval k sobě mít ty kvalitní scénáristy. Tam opravdu je obrovská úloha toho Václava Wassermanna, což je člověk, který tím českým filmem 30. let prochází obrovským způsobem, protože je u mnoha těch scénářů, bez níž by skutečně ty velmi kvalitní filmy nevznikaly. A přitom je zase otázka, co obecně se tak ví o Václavu Wassermannovi a skutečně o tom, co všechno pro český film udělal, takže... Já jsem chtěl jenom doplnit k té práci s hercem, tak vlastně, co se nesmí zapomínat, tak je vlastně obrovská škola právě toho, že on pracoval s tím Rovenským, který byl jako herec prostě tak výrazný a vlastně nenechal si do toho od žádného režiséra kecat, že prostě skrze tu jejich spolupráci, on se vlastně naučil spolupracovat s těma hercema a vlastně nějakým způsobem vést a vést nějaký dialog, protože prostě ten Rovenský, ať už na to vzpomínal Kolár nebo další filmaři, tak prostě když si postavil hlavu, tak s ním nikdo nehnul, takže v momentě, kdy jste pracovali s Rovenským jako s hercem, tak se samozřejmě museli zaujmout nějaký jako jiný typ postoje a vyrovnávat se s touhletou osobností kreativně, takže to si myslím, že jako mu prospělo i při tom vedení těch herců potom během těch 30. let. Ještě, když se vrátím k té Jardově otázce, já jsem narazil vlastně na několik takových jako střípků sebereflexivních, které se týkaly toho, tý jeho závislosti na alkoholu, která nepochybně v těch 30. letech jako začínala mít poměrně silnou oporu. Tyhle ty všechny věci, ten workoholismus, tu líbeznost na place, ten hezký vztah k těm lidem prostě kompenzoval tím, že pil. A tam se ten
charakter může taky drobně posunout. Další otázka. Jsou tady dvě na jednou dokonce, takže si nejprve pošleme mikrofon do přední řady. Já si myslím, že tady možná nezazněl ještě jeden nepohodně důležitý faktor vzhledem k tomu období, o kterém je řeč, a to je vlastně jako vztah mezi filmařskou obcí a obcí literární, spisovatelskou. To není jenom Tajge, Devět sil a Nezval, že jo, kterého zejtra uvidíme. Což jenom úplně jako mikroodbočka, když jste tady reflektovali nějaký nedostatky těch archivních materiálů, tak bych si jako trofnul ráno, že třeba jako literární archiv Památníku národního písemnictví, tam se jako dále co snajíte, jsem tam třeba loni narazil, když jsem procházel Nezvalovou pozůstalost, tak jsem narazil na pár jako velmi zajímavých dopisů třeba od Machatýho i po roce 45, to je jako hodně zajímavý čtení u Vančovi dál a tak podobně. Vlastně jako ten, možná to jako nevnímám úplně jako do detailu správně, ale jako řekl bych, že v těch 20. 30. letech právě jako ty spisovatelé se o ten film zajímali možná až jako nadstandardně. A spolupráce tam si myslím jako byla celkem silná a jako notabene u toho Friče mně přijde, že jako co se týče jako látek, který on zpracovává, tak mě tam snad jako, tak jako na látku, co mě napadá, tam vychází jako velký poměr právě těch látek literárních nebo dramatických oproti nějakým jako vyráběným v podstatě jako z bodu nula, jo? U toho Vasemana Hase možná jako takhle víme něco o tom, jak třeba jako Frič tohle to jako vnímal, nějaký to jako podhoubí z té literární obce, jaké tam byly vztahy, jak moc to pro něj bylo důležitý, nebo Frič velmi ctil, nebo respektive takhle, Vítězslav Nezval velmi ctil Martina Friče a ten jejich vztah byl na konci 20. let velmi dobrý. A nicméně to jsou všechno jenom střípky, vy jste zmínil tu korespondenci. A tyhle ty drobnosti, my jsme se teďka s Honzou Jendřejkem snažili podobně pročítat korespondenci Martina Friče, která se dochovala v Národním filmovém archivu. V každém 15. dopise najdete něco zajímavého, ale že by se Frič vysloveně jako přátelil s někým z té spisovatelské obce úzce, to se mi teďka v tuto chvíli jakoby nevybavuje. On spíš koukal kolem sebe na ty atraktivní látky, které třeba se objevovaly na jevištích českých divadel. Dokázal si vybrat třeba divadelní hru, kterou dokázal přehodit do filmu. Ale jestli s tím autorem soudobým, dneska zapomenutým, nepochybně, protože šlo třeba o Veselohry, Frašky, jestli s ním byl v nějakém úzkém kontaktu, to nevím. Nezval, mě napadá, ten nepochybně, ale jinak, když se podíváte na ty adaptace, on si vlastně na začátku 30. let vybírá Ignáta Hermana, vybírá si Revizora, čili Gogola, a vybírá si Elfa s Petrovem, jo, což jsou docela takový jako zajímavý volby, velmi odvážný. A nejde cestou takové té české literární klasiky, řekněme. Hrubalové ano, potom v té druhé polovině 30. let, to ano, tam pochybně. A tam ta ambice, ano, tam ta ambice dělat Čapka byla velká. On ho měl rád velmi, ale nevím, jestli se spolu osobně nějak jako, Jarda to možná doplní, nevím, jestli ta jejich osobní vazba byla silná. Já vím, že se setkali, že se respektovali, ale nevím. Chceš doplnit rovnou, když už to máš vedle sebe? Tam ty návody mezi nimi byly poměrně složitý, oni se navzájem velmi respektovali, ale lidsky se pořád jako nějak nemohli trefit. Já jsem psal na Facebooku veselou historku, když se poprvé viděli a tehdy nosil Martin Frič takový ten žloučký knírek nad tím rtem a Karel Čapek mu říkal, že by se ho rád zeptal, proč nosí pod nosem dámské obočí, jo. Takže to bylo takové, oni se respektovali, ale trošku se špičkovali a ta práce na Hrubalech údajně začala až poté, co se Čapek rozhodl, protože on byl ta autorita v tom vztahu, promit tím, že donutil toho Friče, aby řekl hodně vulgární sprosté slovo, aby se jim lépe spolupracovat. Teprve na základě toho, jak oni spolupracovali na těch Hrubalech, což je mimochodem poslední film Suzanne Marvel, a která se stala teda ženou Martina Friče a byla strašně důležitá, co si vyhledávačka talentů, vyhledávačka látek, skautka herecká, takže vlastně to byla taková jeho dobrá duše. A to je vlastně poslední film Suzanne Marvel, na kterém spolupracovali. A on sám viděl, že ten film se mu nepovedl, proto mu tak tolik záleželo potom na těch Čapkových povídkách, když už ten Čapek tady nebyl, tak byl přece jen trošku svobodnější ve stavbě toho scénáře a těch přípravách, tam už se mu to povedlo výrazně. Tam se mu to povedlo výrazně lépe, budete to moci vidět i na plátnech u Hezkohradičských knih. Ta otázka směřovala od vás, ta další? Ano. Ještě máme stále chvilku času.
My už za chviličku musíme přeběhnout do Hvězdy, uvádět výstavu, prosím. Já bych se zeptal, ale teďka se nám zase trošku blíží doba cenzurní, tokrát komunikace cenzurní, ale mě by zajímala ta první republika, do jaké míry ta cenzura limitovala konkrétně teda toho Martina Friče, jak on byl omezován, jestli jsou dokumentovány nějaké cenzurní zásahy jeho filmu. Frička cenzura v první polovině 30. let. Jo, to je film typu Hero. Bych si dovedl představit, že tam něco mohlo být vystřihnuto. No, to je mimo moje téma, že já jenom velmi na základě toho, že jsem procházel decenzivní lístky, tak jsem tam nic nezaznamenal, že by tam byl nějaký zásah do těch filmů. Ale třeba jsem vědomý, že ta cenzura je dneska vnímaná trochu kvůli té totalitní hře trochu jinak, než byla tehdy. Ta cenzura nebyla vnímaná jako negativně, cenzura byla prostě vnímaná jako další kreativní orgán, který nějakým způsobem vstupoval do té debaty, který jako určoval nějaký mantinely toho, co je možná není možné ve filmech ukázat. A mnohem více zasahovalo do zahraničních filmů, takže zábavný číst, tak cenzura vlastně brutálně zakazovala některé velké klasiky. Třeba M od Fritze Langa, jako Vrah mezi námi, se na první pokus vůbec nedostal do distribuce, některé ty filmy se dostaly až na podruhý a po třetí, někdy se museli vystříhat celé scény. S zahraničními filmy byl problém s cenzurou. A ti čeští filmaři vlastně většinou prostě jako měli nějaký povědomí o tom, co ta cenzura chce a nechce. A těch konfliktů bylo nejvíc v 10. letech. Ale ve 20. a 30. letech si neuvědomuji, že by docházelo k nějakým výrazným střetům mezi cenzurou. A možná je to moje nevědomost. Říkám, není to moje odbornost. Ale nevědomost, že by docházelo k nějakým zásadním střetům, aspoň na základě těch cenzurních zpráv, to jsem učetl, mezi filmaři a cenzurou, protože prostě se navzájem znali a věděli, jak to stavět tak, aby dosáhli toho, co chtějí dosáhnout, aniž by to popudilo ze cenzurní orgány. No, to bylo to přechodové období. Ne, já jsem chtěl jenom doplnit, že vlastně, co vím já, tak na začátku 20. let Karlu Antonovi a jenom Stanislavu Kolárovi, vlastně jsem na tom podílel taky i Lamač, myslím možná i Machatý dokonce, tak natočili nějakou jako, oni, Kolár vzpomínal, že to byla jako impresionistická groteska, kterou jim zakázali pro blbost. Takže to je jako jeden z těch zákazů, který jako máme zdokumentovaný. Otázka taky je, co vlastně jako označovalo zdůvodnění zákaz pro blbost. Jo? To vlastně mohlo být víceméně cokoliv a nemuselo to být vůbec, protože to je jako blbý film, ale protože to mohlo prostě působit pro ty cenzory vlastně jako nesrozumitelně, že to mohlo být vlastně, pokud to fakt bylo impresionistický, takže to vlastně mohlo působit tak jako jinak, že prostě si řekli, tomhle tomu nerozumíme, nebudu tomu rozumět ani lidi. Tam jenom dobrý, on to říkal, díky, a to je možná poznámka, on je, vlastně tam je zajímavý, že jako ta cenzura sama, že tomu nezapomíná, že jsme v Nové republice, jo? Že jsme v roce 18 vznikla Nová republika a cenzurní orgány vlastně vznikaly společně s tou Novou republikou jako nějaký nový orgány, který vlastně společně s tou kinematografií, která tedy taky vznikala, vlastně k sobě hledali cestu. A to říkal Ivan Klimeš v nějaký přednášce, že to si pamatuju, že vlastně ta cenzura sama, ty cenzurní orgány, hledali svoji roli na tom, protože jim záleželo na těch českých filmech. Oni nechtěli prostě český film, mi záleželo, aby český film byl dobrý. Takže oni vlastně jako by přebírali skoro občas kritickou roli, že jim přišel nějaký film, ne morálně závadný, ale vlastně esteticky závadný, tak měli tendenci ho jako zatlačit, říkat, tohle ne, jako, jo, tohle nechceme v českém filmu, takovýhle sračky. Takže ale se nedělo zas tak moc, vím, že zakázali nějaký většinou jednocívkový filmy v druhé půlce 20. let, nějaký jako grotesky pokleslý jako z jejich hlediska, tak je zakázali, ale to byly jednocívkový prostě jakoby vstupy na ten trh většinou od lidí, kteří nepředstavovali ten systém. Jo? Lidi, co vlastně byli na okraji toho systému, nějaký nezávislý společnosti, kdy ty filmy opravdu vznikaly jako mimo ten hlavní tah. A je chyba, pokud ta historie vnímá jako ekvivalentní těm filmům, které vznikaly vlastně v centru toho systému. A tam bývaly občas problémy jako s cenzurou. Ale to jsou filmy, které stály opravdu jako na okraji a vznikaly. Často byly tříkotoučový, čtyřkotoučový filmy v době, kdy standardem byly 7-8 kotoučů. No, takže to naznačuje, že to byly prostě filmy mimo ten hlavní okruh. Ale těch hlavních filmů jako Fridge, tam myslím, že k zásadním problémům nedocházelo. Tam je ještě jedna věc, jak stát měl vliv na tu filmovou výrobu, že tam existoval takzvaný filmový poradní sbor, což vlastně byla instituce, kde byly zastoupeni právě lidé z různých ministerstev. A to byla instituce, která rozdávala finanční dotace producentům na různé filmy, jo. Takže tam vlastně podle toho, jaká byla zrovna vláda, tak mohlo vstoupit do toho, že
nějaké téma mohlo být teď preferované něčemu, že se dává ta větší podpora něčemu menší, takže s tím se jako v těch 30. letech už hodně jako pracuje, že stát přes ten filmový poradní sbor skutečně jako dával příspěvky na jednotlivé filmy. Ale skutečně pokud je o ty filmy Fritschovy, které točil s Voskovcem a Verichem, Hej Europa, svět patří nám, tak tam jako můžete určitě vidět nějaké porovnání s těmi divadelními předlohami, že tam jsou některé změny v názvech, jménech, v charakteristikách. Ale to bych zase bral, že musíme myslet i na to, že ten filmový producent v tu chvíli myslí, že ten film bude uvádět nejen v Československu, ale taky, že myslí na distribuci směrem do zahraničí, kde může už pak být právě ta úloha, co raději zmírníme, abychom nezabránili tomu, že ten film dostaneme ven. Spíš ještě, když bych se o tom vrátil k té otázce, je docela zajímavé sledovat to, jakým způsobem reagovala na ty dnes třeba velmi vřele přijímané filmy Martina Friče kritika dobová. Jak vlastně třeba ostře byly kritizované některé ty jeho veselohry, jak třeba se potom vyvíjelo i to kritické vnímání po roce 1945. Ona vlastně existuje jedna jediná diplomka, která se snaží komplexně pojmout celé Fričovo dílo, to je diplomka z roku 1967 Jany Stefanové. A tam je strašně vidět, jak ta 60. léta vlastně a to prostředí těch 60. let strašně deformuje to, jakým způsobem jsou ty filmy interpretovány. Jo. Přestože ta 60. léta jsou užitá jako zlatá 60. léta, relativně svobodomyslná, tak vlastně ten způsob myšlení nad filmem prostě strašně omezuje to, jak je ten Fritsch vnímaný. Takže i to je docela zajímavé. Tak tam můžeme začít mluvit o tom mýtu jako toho neschopného filmu před rokem 45 a zejména před rokem 30. Tak tam jako dějiny vztahu mezi českými kritiky a českými filmaři jsou na jinou debatu, někam úplně jinam a jsou velmi divoké a vůči filmařům dost nespravedlivé. Takže to bych asi neotevíral teďka, ale no, je to důležitá otázka, důležitý rozměr. Jenom mě to přišlo zajímavé právě ve vztahu k tomu, ani ne tak jako cenzura, jako třeba velmi divoké kritické sváry na základě vlastně filmu, který to z dnešního úhlu pohledu vlastně ani jako neiniciuje, řekněme. Ještě nějaká otázka, prosím, ano. Dobrý den, jestli se můžu zeptat zpátky, když začal zvukový film, tak se vlastně začaly natáčet v případě i některých většových filmů jiné cizojazyčné německé nebo francouzské, nebo německé i francouzské verze. Bylo to spíše dáno zájmem produkce vydělat a snadněji dostat ten film do zahraničí, a nebo se třeba stalo, že na to měli svůj výraznější zájem v tom daném projektu filmaři, kteří prostě věřili své potenciálu svého díla? Tak ono to je asi jako spojený částečně, ale ty cizojazyční verze na začátku toho zvukového období byly hlavně způsob, jak rozložit tu finanční zátěž, která právě, jak už zmiňoval Douglas, tak najednou ty náklady fakt jako rapidně stouply místo nějakých průměrných 200 tisíc na výrobu jednoho filmu, to bylo najednou k milionu. A ten způsob, jak vlastně tohleto riziko rozložit, tak bylo právě prostřednictvím těch jazykových verzí, takže najednou. Ale to už vlastně byla to i nějaká kontinuita spolupráce s zahraničníma společnostmi na konci 20. let, která už byla poměrně čilá a byla právě jako třeba přes Lamače fakt jako četná a i přes spoustu jako dalších lidí, tak vlastně to byla nějaké jako nějaká kontinuita toho, jakým způsobem vlastně na jedné straně snížit riziko toho, že ten film vlastně bude nějakým způsobem prodělečný, ale zároveň to prostě umožňovalo i vystoupit do toho zahraničního prostoru a ukázat. Tam je důležité, že české země byly multinárodní, jo? Takže měli se to obrovskou německou komunitu, takže vlastně, když se vytvářel německý verze těch filmů, tak se zároveň samozřejmě oslovoval Rakousko a Německo, ale zároveň se oslovovala jako obrovská německá komunita u nás, kterým se ty filmy směřovaly, takže to nebylo jenom jako mezinárodní. Pak to byly tam ty francouzský verze, kterých tolik není, které jako byly, tam už šlo ty mezinárodní spolupráci, ale co se týče těch německých, to bylo mnohem pragmatičtější rozhodnutí, které nešlo jenom do hraničí. No, jenom u těch německých verzí vlastně z těch filmů s Vlastou Burianem je skutečně jako
zajímavá věc, to, že ten Vlasta Bojan tu němčinu ovládal tak perfektním způsobem, že mohl opravdu vlastně natáčet ty německé verze svých úspěšných komedií a hrát stále ty hlavní role, protože to nebylo zas tak běžné, někdy se třeba natočila sice cizojazyčná verze, ale absolutně se vyměnilo herecké obsazení, zatímco tady ten Bojan to zvládal sám. Což pak trošku byl paradox v kontextu Protektorátu, kdy on je ten český herec, který žádný německý film nenatočí a odmítá nějaké nabídky. Přitom skutečně jeho němčina byla, že kdyby za Protektorátu chtěl točit německy, tak jako pro něj to není absolutně žádný problém. Ale skutečně ta ekonomická úvaha právě souvisí s tím, že ta firma Elektra Film byla obchodně velmi zdatná a ta úvaha skutečně byla, máme-li tak výraznou německou menšinu v Československu a v kombinaci s tím vývozem do Německa a Rakouska, tak opravdu vlastně tyhle ty filmy s Vlastou Bojanem získají jako ještě velký ohlas další a je to možná taky takové jako pole pro další výzkumy, vlastně zážitost těchto těch cizojazyčných verzí, protože my se tady bavíme jako o těch českých verzích těchto filmů, ale vlastně další věc by byla jako pak porovnávat zase i ty české verze s těmi zahraničními. Jenom tomu doplním, že existuje studie Michala Večeře o těch, myslím, Burianových německojazyčných verzích, takže filmy, takže jako by to zajímalo, tak doporučuji přečtení. Nejsou to jenom filmy s Vlastou Bojanem, točili se právě jazyčné verze dalších filmů. A ještě Petr Mareš napsal iluminace studii o cizojazyčných verzích, myslím, v tomto období o tom přemýšlel, takže těch studií pár existuje, ale žádný systematický výzkum. A myslím, že i Ivan Klimeš něco napsal, ale žádný systematický výzkum, který by to nějak pokryl, tak není, ale ty studie tam jsou. Tak my jsme tuto chvíli překročili rámec té debaty. Pokud byste se chtěli na cokoliv po skončení debaty mých hostů zeptat, není problém, budu vám tady k dispozici, jenom si je musíte patřičně odchytit. Ještě než svým hostům poděkuji a debatu ukončíme, chtěl bych vás znovu pozvat jednak tady na zahájení výstavy, které proběhne ve foaje Kina Hvězda za 27 minut. Ve 12.30 bude V míru udavač, film z roku 1931 Karla Lamače a Martina Friče, který vznikl v Německu a který byl před 13 lety za dramatických okolností rekonstruován, takže je možné ho promítnout. Do té doby byl považován vlastně za ztracený, byl pouze fragment. Takže jsme rádi, že budeme moci tedy alespoň z DVDčka ten film promítnout a potom dneska ještě dnes naposled v 18 hodin v Redutě a ve 21.30 přijďte do letního kina si užít Kristiána i kvůli těm montážím a tomu jedinečnému stylu. A zítra Varhaník svatého Víta v 11 hodin. S výbornou hudbou modlili se na Varhany. Takže Fričovský program je velkorysý. Dovolte mi, abych tuto chvíli poděkoval svým hostům Martinu Kosovi, Petru Bednaříkovi a Radomíru. To je to všechno.